Hola, hola, já jsem Vexen a já vás vítám u tohle videa ze hry Fortnite. Dneska se hrám takovou lehkou challenge ve Fortniteu, takže dejte like, odběr, no a pojďme na video. Takže, o čem bude challenge? Dám si random skin zde nahoře. Ne, počkej, ne, to ne. To je no skin, to ne. Nebudu muset teda startovat. No, prosím. Prosím. Takže abych to vysvětlil. Dám si random skin, pokud mi padne skin z Battle Passu. To znamená, že musím brát loot pouze ze země. Jo? Nemůžu otevírat česky, ani ammo boxy. Budu prostě muset brát loot, který spadne z hráčů a ze země. Pokud mi ale padne skin, třeba takhle kupovaný, z item shopu, což je třeba tenhle, ten. Tak když máte takovýhle skin z item shopu kupovaný za V-Bucksy, tak musím hrát jenom z čestek. Nemůžu brát loot ze země. Náboje jo, ale ne zbraní, ani když někoho zabiju. Prostě co mám z česky, to mi padne. To je blbý. Pokud mi ale padne jakýkoliv legend, nebo ne, dáme furt, že když mi padne skin z Fortnite crew, tak si můžu brát co chci, je to na mě. A ještě když pak mám takovýhle vlastně, jak to říct, kupovaný bundle, což je třeba Dark Series, nebo když se sem podívám, je to tenhle Fixer, nebo tady ten Kentrun, taky. Pokud mám takovýhle skin, který byl za free, který jste si někdy climbli, tak musím brát loot pouze z... Dal jsem první skin a padl mi skin z Battle Passu, což znamená co? Co to znamená, no? Já zkouším, já nevím. To víte, ne? To je z toho minulýho, že? Jo, to už je z toho minulýho. No, takže pojďme na ty sola. Slibovaný. A jste fakt nepamatuju, jak to mám hrát? Loot, jo, ze země. Dejte like a odběr, abys to mohl uskutečnit. Tak nějak těch 60. Já jim výborně. Pojď to dáme mu hlavu. No, těsně vedle. Nejlepší loot ze země. Třeba teď, bum, a někam padáme. Se vypadá hodně lidí, že ne? Prosím. Ho, snipa. O, další snipa, naj. To není dobrý. Ale tady, když ta rift. To je aim, brácho. Použila rift, tak je použijeme rift. Jdeme pryč. Musíme někam úplně dopryč. Kam si natržíme matro a nějaký ty looty. Tady musím jít dovnitř. O, dobrý, tady to si můžu vzít. Tady někde chodí někdo. To je aim, brácho. Pojď, umři, výborně. Pickaxe, tady to si můžu vzít. Nice, výborně, další kill, pojďme to, bráško. Tady to je... O, tu šutka na to vezmu. Pojď, musíme kam nahoru se dostat. To je moje, takže se to tady... O, to je dobře, spadlo, to nevadí. Dostaneme se teď nahoru. Jak? A co mi líbí, tak jsme ještě nad 100 FPS, kam jsem chvilku viděl. Co mi líbí. Kde jsou? Dobře. Tak tady to je napínavý. Oh shit, tady jsme 3 teď sápci. Ale jenom jeden přežije. Tak pojď. Nebo sundáme. Nice! Ho, tak tady to bylo hodně hnusný dozad. Vedám rukavice, bram tohle. Tak to byl dobrý game. Dobře, rozhodl jsem se ukončit challenge. Huh? Ale gameplay samozřejmě končí. Pojďme na gameplay, že jo? Takže nalil jsem si svůj vlastní skin a pojďme na mé hrát. Ok, teď jsme dolendili. A tady je někde cápek a já nevím kam len... Ne, tam je cápek. Hele, hit. Ale na to je moc daleko, to nebudu fightit, na to kašlu. A hele, quest nějaký, tak to si vezmu. Výborně, ten luce mi krásně líbí a hodí, tak to si vezmu místo tebe. Boom, pistolku nehraju, pistolka není tak dobrá, SMGčko je lepší. Tady jsou tady moje slurpy. Výborně, dejte mi moje šíldíky. Výborně, 50 šíldů, to mi bohatě stačí, dámy a páni. A tamhle byl někde cápek, takže já se jdu podat. Ale tamhle, ten dostane bídu. Pojď, dostaneš bídu. Ale dostal, půl kill, bracho headshot. Nevím, jak jsem to udělal. Asi hacker, to je možný, jsem hacker prostě, hacker in neighborhood. Nebudu mu nic tancovat, protože nejsem svý, asi. Helko, tady bude určitě nahoře něco. Yes, výborně, dáme si biga, ne, nedáme si biga. No, já si vezmu SMGčko, nejlepší auto shotguna, o tom není pochyb. Slyšíme tady nějaký ještě matrčko, ať máme samozřejmě hodně
stavebnice, ať máme se čím hrát a stavět. Tady by mělo být, měl by být trezor psem, tak vždycky tam ten jeden člověk vždycky byl. Zkusej to, jestli tady náhodou někdo nebyl, takže ještě tak někomu dám free loot, ale já doufám, že tam nikdo nebyl, prosím. Prosím, byl tady nikdo. OK, to nevadí, jeden kill, jsme samozřejmě, to je, to není má high killovka, jsem z toho tak jako nadšenej, samozřejmě ne, v žádném případě. Mám o dva killy mít, než je moje high killovka. Jinak, jestli něco teď, že jsem špatný ve Fortniteu, já to v sebe vím. Já jsem takovej checkout s vlasama, a tak vás to baví, mě to baví, tak proč ne? Možná to jednou bude vydělat penízky, tak why not? Hele, další big knife, tak se tady dáme rovnou. Výborně, máme 100 na 100 a tamhle je drog. Použít jeho službičky, které vás přímo znesou do nebe. Ach, ty dvoje smysly. Pojedeme tam lodičkou, trošku to opepříme. A trošku tam provětříme. Dáme tam nějakou tu vodičku. Vrm! A dostaň se, pojď! Ach jo, kašlu. Musela dostat, ne, nevím. A škoda. Upřímně, Fortnite, dejte sem něco zajímavého. Upřímně by se sem hodilo třeba, nevím, nějaká legendární česka. Bylo by to zajímavý. Pojďme nahoru teda. Využili jsme tvé službičky do roku, děkuji velmi pěkně. Co to je? OK. Vypadalo dosti divně a to nevypadalo jako normální, jako normální nějaký pták a hráč to taky nebyl. Nebo asi ne? Doufám, že to nebyl hráč. A vypadá to, že to nebyl hráč. Na jednou stranu jsem rád, že jsem tady jako sám, že jsem nikoho nepotkal, víte co, já tady s vámi popírám. Počkej. Na to kašlu. Já chci nějakou autoshotgunu. Nemáte zde někdo autoshotgunu? Prank. Byl prank? Co děláš? Byl prank? Co tě vyprankoval? Prank? Počkej. Ten bot je na mě naštvaný, nebo to už je normální cápe? Jo, ho. Já nevím, co jsem dělal za zvuky. Pardon, oh my god, jsem tak dobrý. Kámo, trochu úcty. Ani úcty. Rozsekal jsem ho, brácho. Kámo, ten nevěděl, co dělat. Kašlal to shotgunu. Kámo, mám 500, mám full náboje do SMGčka. Takže to je moje answer na to, jako proč si neberou to shot. O, dobrý, mám full matra. Hele, to je rychlý, mám už full matra, kamení, výborně. Tady mám nějaký zde dřevíčko. Jako neříkám nic, ale už by se sem mohl zase někdo jako přikopitat, protože to mě to Fortnite vůbec nebaví. Jako je dobrý pušovat, ale pokud jste dobrý v Fortniteu a nebaví za 100 let co mě, jděte do Tilted Towers, tam teď padá miliony hráčů. Funguje your tent. Tam můžu dát něco, jo. A tam mám 4 míně, jo. To healuje. Are you resting? A jo. Tak, aha, tak to proto mám level 4. OK, nevadí. No. Kámo, cápek dostal jiný laser. Jiný laser dostal cápek. Kámo, úplně já vidím ten cápek, si říkám, ještě nějaký zase kido, co se tam resuje. A kámo, pak mu dá takovou vypínačku. Já jsem myslel, že cápek začne zase nějak overbuildit. Ne, vykašlal se na to. Díky tomu mám kill, děkuji ti. Mám už takový namodralý loot, už lehce do fialové barvičky. Kdyby byl takový žlutej, anebo takový zvláštná modrá by to byla. Víte, že tím jsem exotiku, že jo? Že jo? Je tamhle zápek. Dobře. Zápek nám to zkouší. OK, ten cápek ví, co dělá, ale... Výborně, cápek je naprosto mrtvý, dostal laser, úplně jsem to trošku upotil, ale to nikdo nemusí vědět, kolik je lidí, 9 lidí, OK, to je hodně dobrý. Oh shit, možná, že bych dal i win? Výborně, laser zase, nevím kámo, co s ním myslíte, co zkoušíte. Jak se tady tý, na tady tý blbosti nadává. Vezmem tohle a jdem si pro win, lidi. Jdem si pro win, říkám, OK? Tady vezmem. Já to vezmem a vyhýlím se. Pojď, tady to se... Spadlo dolů, že?
okay, to nedějte, já mám jich úplně na štělu. Proč jsem to udělal? Proč jsem si, že bych ho trefil, cápka? Cápek musí být úplně. Já mám teď z nich ve všech lidí, který tady jsou, jsem dostanu nejvíš. Tamhle se teď kýlí. Pojď. Dobře. No dostal nějaký hity, dostal hity. Ale neví odkaď. 4 lidi. S tím, že tamhle je nahitovaný dosti cápek a... No vyšla. Opět tady cápek někde. Tady cápek ty někde byl. Dobře. Hoši, tak to já věděl, že vyleze odsaď. Tak tady, teď už to je jako vodost se hraje. Já jsem si měl not. Cápek mi trochu ubral. Věděl, co dělá. No, není tam někdo, že ne? Dobrý, někdo tady není. Ale on zvoně nikdo nebude. To já jsem ten, který teď někdo vypne. Pojď, dostaneš něco. Na. Dobrý, mám trochu jílu. Už tahle ta hra. Jo, ho,